Zdravím lidi, vítám vás u prvního let's play na hru Minecraft Pocket Edition. Bude to takový kratší let's play, asi tak 10 minut. Ale natáčení bude teda 100% 3 hodiny, pak z toho vystříhám to nejlepší. A myslím si, že můžeme začít. Takže si vytvoříme nový svět, pojmenujeme ho třeba... No, jak by se mohl jmenovat... A už vím, tvrdý a je to. Bude se jmenovat tvrdý svět. Bude to samozřejmě přežití, žádný kreativ, promočky, vůbec nic takového. Jdeme na to, dáme vytvořit svět. No, ano, jo, dobře, v rychlosti, blablabla, to pak vystřihnu. Tak, pomluvili jsme se v nějakém lesíku. Pěkně, v lesíku, vidíte, v lesíku, a už tam tady spadnul kolega. Kolegyně. Že? Čau, jsi tady? Jo, se hejbeme, dobrý. Tak jo, kejveme, jasně, nahoru, dolů, jasně, dobré, tak jo. Tak můžeme začít. První věc, co dělá každý, je těžba dřeva. Všichni. Těžíme si dřevo. Hej, kam zmizlo? Já si říkám, kam mizí to dřevo a ona mi ho tady krade pod nos. Ale bereme ty. No čo, ještě bude. A vytvoříme si crafting table. Blablabla, vidíte, to je ta rychlost, to umíte, co? To nezvládání malý dítě, tyhle, podívejte se, hele. Bomby, hop, nazdar, a už máme sekeru, haha. Bude to fakt krátký video, bude to jenom 10 minutový, delší nebude. No, bude to 10 minutový video, to delší nebude. Ani náhodou. Natáčení sice bude 2 hodiny, ale i tak. Vydám prostě 10 minutový video, nazdar, tak to jsem postavil. Koko! Začátek je vždycky úplně nejotravnější, když se natížně to dřeva. Úplně, no znáte to prostě. Dobré. To máme asi telefon, nebo někdo má špatné brzdy. Jo, budeme rubat asi 20 minut, bla. Tak, já si myslím, že to stačí. Tak, dobré, to. Čuní! Kde jsi vzala uhlí? Jo, tak. Jo, počkej, ty jsi vzala radši ze záběru, že jo? No. A jsi 500 km od worktable. Ty tamhle se, ještě vidím, kde je ten worktable? Aha, tak já jsem byl 500 metrů. Trošku poděli v neděli. Jeden krumpáč mi bude stačit. Skeleton! Typni. Boss fight. Já jsem našel rovnou jeskyňu, to je dobrý. Tu dolů, jo. Tak to je trapný, když už tady byla ty, to nechci. Au. A tady je děura, to je průchod nějaký. Ty průchod do Narnie. Asi nejspíš. Hodně velkou. Ale už se hejde. Ale ty jsi rychlej najednou. Teď stojíš na vodě, ty vole. Ne, já jsem na ostrově. Za to jste byl Spiderman.
prasátko! Číníku! Umři! Ty pičo. Neměli bychom asi nějak postavit nějaký barák nebo něco. Ne, já si udělám nejdřív bungee jumping. Tak to bylo velice trapné. Pořádko. Ty jsi v pořádku. Ne. Myslíš, že to video se dá sestříhávat? To jo, no. Ne. Bude mít nějakou sledovanost, když tady skáču jako kokot na jednom místě. Doku. Myslíš? Já nevím. Někde, kde ty ne, no, každopádně. No, tě taky nevidím. Jestli šel jsi na tu horu nebo kam volá? Tu skáčem. Nevím, kde. To je hezký. Dobrý, já tam pak nějak dorazím. A tě najdu, já jsem superhero. Co to je jako? Čo? Stíka! Kde tam stavil? Halo, tady, nahoře. Tady, na druhé straně. Jo, tam. No tam, kde ty stojíš, tak nahoře. To je největší nahoře. Já jsem se potopil? Žádné bublinkování, jo. Takže tady, jo. A kde stojíš? No tam až nahoře. Já si tam nějak vyšplhám. Jo, já jsem tady. Já vím, ale já se musím nějak vyšplhat, ne? Takže ještě víš, jo. No už plně nahoru. To bylo záhu. Takže já se tam asi nevyšplhám. Bude moc to. Ono už je skoro nahoře, jak to dokázala tak rychle. Tady chybí textury, nebo je tady díra? To vypadá jako díra. Nevím, jak ty. Ačkej, já nemůžu. Jaký jo, no. No, abych mohl vyšplhat. Jo, Ne. No tak taky. Tak tutaj. Tak. Nebo si uděláme baráček na houbě, co tný? Tak z prdele uděláme na houbě. Když to bude vysoko, to asi ne to. No tak můžeme to zkusit bez rande aspoň. Já myslím, že břík ne. Žebřík. No jako z té houby dolů, po té houbě. Jestli to půjde. To bychom ale mohli, to není blbý nápad. To umřeš. Udělá. Dámy a pánové, právě jste viděli, jak tady Magor skočil ze skály a myslel, že to přežije. Stal po ní jenom mastej flek. No, ty si teďka úplně ale v prdeli už o tom. Jsem na konci té chodby. Ty vole, je ta chodba. Jaký chodby? A jak jsme tam vlezli, jo tady. No, tak to jsem zvědavý, jak tam trefíš. Já tím střelím, jo, až na to, že to má být brzo tma, tak jako... No právě. Co je? Ti odbouchne prdel. Už bouchnu. A odbouchnu ti prdel? Srdíčka.
tu houbu. A já nemám asi dostatek dřeva, nebo já nevím. A tam je stromů málo, nebo co? Uh-oh. Co je? Spadlo mi to. Nechte mi reagovat Minecraft už. Taky, no, tvrdý. Suchej tam a mokrý ven. O, jak jsem se ocitl tady. To je divný. No ale tak tohle byl lak jak piča. Tohle nežeru, no, kde jsem? Hej, tak to